Kurwa, zaskoczył mnie. Au. Nie to chyba. Teraz to jej kurwa. Buzie, kameraman! A, kurwa! Buzie, zkouší novou profesi. Tak łatwo. Máš makara, jo. Hej, kurva, to je takový metalista, jo. Je to metalista, Tady má ti hlavou pozem. Au, ty kráva, to jsem byla já. Děvko. Krutá smrt v hlavě. Čo na to, vole? Koukej, jo, koukej. Kájo, jsme dvojčata, jo? Rostlí. Já si taky smej na stopě. Jsem ty dvojčata, ty vole. Nebude, vole. Je někdo doma? Čem? Hele, Tarzan. Ale podej mi tu hlavu, Do slova a do písmene. tak už ji už. Já už ho děláme. Já